vítejte u dalšího partu na hru Mafia 2. Toto je 14. gameplay na hru Mafia 2. Tak si ho taky užijeme. No ne? A doufám, že po tomto partu už nás propustí. Nevíte, jak moc to chci. Já neznám nutnější věc než toto. Vám se nic nezdá nudnějšího, než být furt zamčen ve špinavé celé. Páni, kdy už konečně bude ta sedmá kapitola. Já se na tu sedmou kapitolu v létě normálně těším. Propusťte mě, já za to nemůžu. Jo. Tak začíná skeleton. Ono tak začne mít skeleton. To je nuda. Povím vám to mytí, ale nuda. První máme. A jdeme na druhý. John bude samozřejmě potřebovat na záchod. Hejzo. Kde co jde? Ale já ti chci dát přes držku. A toto musíme vyčistit znovu. Jak jinak? Tak? Já jsem řekl, že už to už měl to víc sklepa. Není horší než čistit něco u policajtech. Ne? Nádhera. Teď bychom se měli umít. A doufám, že hned. Tak. A víte co? Někteří říkají, že Mafie 1 je hodně někteří, že Mafie 1 je mnohem lepší než Mafie 2. A ve všem jako že nemá ten příběh na to. Ale abych vám řekl pravdu, tak já si myslím, že Mafie 2 na Mafie 1 má a že Mafie 1 v tomto případě nemá šanci zvítězit s Mafie 2. A to říkám teda. Já nevím. Ty, který si myslíš, že říkám pravdu, mě to napište do komentářů a zároveň mi dejte like. A taky bych byl rád i za odběr, ale odběr to nemůžete odvolat. No. Hlavně by mi stačilo pár likeů. Tak a po první. Masochistovi. Nebo mám dostanou dřív z Gaily. Ne, on to byl teplouš. No. Chtělo se ho ušetit. Letělo našeho panáčka. Ale bohužel jsem to nepovedlo. A musím říct, že to jsme rádi. Chápu, proč někteří říkají, jako já bych to neřekl, ale já vím, ale Mafie 2 je nejkupovanější hra v Česku. Mafie 2 je ale vážně nejkupovanější hra v Česku. A tak si říkám, proč někteří si kupují, říkají, že je Mafie 1 lepší jako. Chápu, proč to někteří jako tohle to říkají. To nikdy nepochopím. Ano. Finál, poslední zou, tady se rozloučíme s vězením. Trvalo nám to jenom. No, musím říct, že nám to netrvalo tak dlouho, jako na mém starém profilu. Jsem? Tatínkovi? Tak a je po tobě, kámo. Tady byl. Tak se hezky vyváníš. Z Chile, jo, aby se mnou ještě popral.
cítí, že tohle je tvá poslední šance na výhru, no jo, umřel si. Full table. Tohle je vážně hovězen. My trpíme v hnusní špinavý divný cele. A on si žije jako v pohádkový cele s tím jeho pomocníkem, nebo sám to jedno. Tak to jako bych neřekl, taková nádherná klasická cela. Proč my nemáme taky takovou nádhernou klasickou celu, pane bože. Co bych já dal s takovou nádhernou klasickou celu, no. Vážně by se nám taková nádherná klasická cela hodila. No a co si myslíte vy, milí fanoušci? No, já si myslím, že to říkám. Neříkám sám. A je to už 7. kapitola. Odpočívej v pokoji. V roku 1951. A je tu léto, mládeži. Jsme svobodní, vylez odsaď, babizu. Co? Poperek se na výhru. A dá se tom lidí podle, zabije tohle hajzla. Já! Zabijem si poldu. A sláva na venko, sladký venko. Jo, a jsme venku na své další pátě.